ty vole, co to máš tady, to máš, co to je, tohle, co to... Přestaň se tady šourat kolem jako nějaký autistický tučňák. Dělit zrno. Sorry, pane Kolmane, ale já prostě nepiju. Máš holku. Tak já jdu. No nic, já mám ještě chvilku čas, tak já vyskočím do Starbucksu, chceš něco? Já myslel, že půjde jenom o předběžný pohovor.